A začíná dost velký psychický nátlak. Oscar na filmový hry. Vy jste viděli, jak se vypíchnul to boko. Jak to krásně vypadá. Tak a jdem. Zahulíme, uvidíme. Holky srovnat. Když stojí dobře? Hanka malinko, ještě kruček dopředu. Tak, ne, jakože tam, ano. Jo. Malinko dopředu, malinko. Terka malinko dopředu, krok. Tak, jo, tohle je dobrý. Můžeme. Koukejte na sebe, jo, a prožíváme to. Hraje všechno, no. Vypnul nám Andrej agregát a proto vy nevidíte můj břišní tanec. Hele, to vidíte jenom tento. Budete vidět asi jenom záběry, takovýhle random a... Tak s***. Na prostři. Točíme, jak se točíme, už zase točíme, jak se točíme. Smile that I fake for the sake of being.